Krásný den, já vás zdravím, jmenuji se Hanka Mokrá a jsem autorkou metody JICH. Otázka, jak se rozhodnout, jak já se dokážu rozhodnout, nebo k čemu vůbec to rozhodnutí je, jak je důležité. Rozhodnutí je hrozně moc důležitou součástí našeho života. Je takovým mezníkem v tom našem životě, pokud se pro něco rozhodneme. Protože když se v životě cítíte nesvojí, situace se vám opakují, ať už je to ve vztahu, třeba v práci nebo doma. Vždycky se dostanete do bodu, kde máte pocit, že se cítíte divně, odvádí vás to, jste naštvaný, situace se opakují. Pak nebo se i v těle začnete cítit víc a víc utažení, nebo třeba se vám začnou opakovat nemoci. A tělo se vám snaží jenom ukázat, podívej se, jdeš nějakým způsobem špatně, někde se pořád cyklíš, potřebuješ něco změnit. A my jsme dali dohromady úžasnou metodu, metodu JICH. A ta metoda umožňuje pojmenovat všechny ty nepohodlné stavy, na který jsme přicházeli svými vlastními zkušenosti. Takže nepředáváme žádné naučené fráze nebo nějaké mantry, ale je to opravdu podle zkušeností, podle pravdivosti a lásky. Pojmenováváme skutečné problémy daného člověka v naprosté každodennosti toho normálního života, který žijete. A v tom normálním žití my jsme jenom dokázali zakomponovat, proč v energiích, v těch vnitřních pocitech, v tom vnitřním vnímání, proč se takhle cítíte. A dokázali jsme propojit tu každodennost s těmi energiemi, s vnímáním a cítěním. A my vám strašně moc chceme pomoct se naučit s tím, s touto oblastí pracovat a dojít až v tom vnímání právě do fáze rozhodnutí. Protože to rozhodnutí je klíčem k dalšímu posunu a úlevě ve vašem životě. To rozhodnutí je obrovská síla toho, že říkáte v energiích, v pocitech, já už to takhle nechci. Já už se nespokojuju s tím, co žiju. Já už nemůžu vydržet v tom, jak se cítím. A i když teď hned neuděláte okamžitou změnu, že byste třeba odešli od nějakého partnera, nebo byste něco vyřešili se svýma dětma, nebo odešli z práce, kterou máte pocit, že vás teďka strašně štve, tak jenom to, že si připustíte, že vás něco štve, je důležitý krok. A že potom se rozhodnete, ano, já to chci změnit, tak to rozhodnutí už je velkým hybatelem pro to, že se začne odvíjet energie úplně novým směrem. A to rozhodnutí je důležitý proto, že to rozhodnutí vlívá do vašeho života právě novou energii aktivity. Jasně, že jsou potom další kroky a vaše aktivita strašně moc důležitý, ale to rozhodnutí, že něco už nechcete opakovat, že ty navyklé věci už stačily a že se nespokojujete s málem ve svém životě, že chcete od života mnohem víc, je strašně moc důležitý. Takže lidičky, pojďte, přidejte se k nám do skupiny jako životní coaching autorek metody JICH. My vám ukážeme, jakým způsobem můžete pracovat se svým životem. Případně se domluvíme, navedeme vás, který třeba z kurzů by pro vás byl nejlepší, aby se váš život opravdu mohl uvíjet tím správným směrem. Myslím si, že máme opravdu co předávat, ať už ve zkušenostech nebo v tom, co jsme dali dohromady. A já vás vítám v našem společné spolupráci a pod videem najdete odkaz na naši facebookovou stránku Životní coaching s autorkami metody JICH. Přidejte se k nám do takové otevřené skupiny, kde budeme s vámi sdílet to, co vám můžeme pomoci a jakým způsobem. Mějte se krásně.